tady Ariel a vítám vás v dalšího videa a dneska to bude nakupovačka za tokeny. Jelikož už jsem si naštřel dostatek tokenů na oba sety a pravděpodobně žádný další nový sety za tokeny nebudou, tak jsem si řekla, že si uděláme nakupovačku za tokeny a ukážeme si to tady na Flarince. Dneska to jsou Flarinka. Je krásný huffling. Takže jdeme rovnou asi na to, jinak nezapomeňte hodit like, odběr se zvonečkem a my se jdeme teda vrhnout na ty dva sety za tokeny. Takže první tady máme ten drezurní, který je strašně pěkný. Takže první si máme asi ten drezurní. Máme tady kalhoty, helmu. Máme tady rukavice, boty. Tohle neřešte, ono to je jenom buglí v inventáři, ale normálně to není buglí. Nic tady, ale máme tady dečku, sedlo, uzdečku, mašličky k tomu nejsou a bandáže. A jo, a ještě batůžek. Omlouvám se za psa, je mu šibe. Asi jde rodina domů. Tak, tady máme topík, kalhoty. Zabiju si ho psa. Rukavice, nice, boty, tak a teď už jenom uzdu první, tady sedlo, samozřejmě si oba ty sety hezky ukážeme. Tady máme dečku. A co nám ještě chybí? Jo, batužek a bandáže. Batoh. A na poslední je bandáže. Tak, krása. Ještě mi zbylo krásných 185 tokenů. Každopádně jdeme se podívat na oba ty sety, takže první tady máme tenhle. Tak. První teda tady máme tenhle setík. Podíváme se na něj zblízka. Tak. Prostě za něj ten set je úplně úžasný. Jsem ty barvy. Ty barvy jsou krásné. Líbí se mi, jak teď všude dávají ty medvídky. Do všeho. To je mega pěkný třeba. Takže tohle je třeba můj oblíbený setík. A teď se jdeme ještě teda podívat na ten druhý set. A druhý setík je takovýhle westernovej. Jasně, NPCčka mnou procházejí.
A ten svetr je strašně pěkný, já úplně miluji takovýhle svetry. Takže, jakože, oh můj bože, to je úplně úžasný. No, podívejte se na ten setík takhle. Za mě dobrý, jinak dohromady za oba setíky, na oba setíky potřebuje 416 tokenů. Takže jo. No, takže to bude všechno pro tenhle to video. Doufám, že jste si ho užili. A Slyšíme, myslím se. uvidíme se zase příště u dalšího videa, takže zatím čus.